dneska natáčím video, jak rozbaluju dárky po svých narozkách. Tady mi hraje brácha. A to. Já mám tady ty dárek od bráchy nový kraťasy. Dostala jsem ještě pak sukni, dílko. Ale to je všechno z oblečení. Něco asi krásky balonky nějaký. A začneme asi dárkama od kamarády. Mám dva dárky od kamarády. A to. Ještě jeden od jeho kámoše. A začneme si tím menším kutíčkem, co tady je. Tak, dobrý. Tady je takový červený. A tady je taková chobotnička, žuva, která se lepí a hlavě má třpytky. Sem. Pak tady jsou dvoje třpytky, které vám ukážu. Takovýhle zelený a červený. Pak tady je na tu, jak víte, že tady může být spoustu, takhle na toto. Pak takovýhle vůně. A hřeben takovýhle s zrcadlem, to je všechno. A tak, vezmeme ten další. Tak, a tady je takový vánoční světílko. Tak. A takhle to svítí. Víte, no, tak dobrý. Pak je tady taková tabulka, takovýhle tablet. Namalování, tady je taková tuška. Když třeba tam něco, čekajte, namaluji, to ukážu, takový třeba srdíčko. A když zmáčknu tady, tak se mi to smaže, ale ze zadu z toho můžu tady takhle vypnout. A když namaluji zase to srdíčko třeba, když to se mi to nepovedlo, to je jedno, tady vám to ukážu. Tak, srdíčko. A když tady budu mačkat, tak se mi to nesmaže. A když si to zase zapnu, bác, dobrý. A mě to strašně baví. Takže je to dobrý. A mluví to z té druhé strany, ale už víc teda než ta klasická jako toto. Když na ní mačkám, tak je taková, když ne, tak je taková klasická. Třeba můžu na ní mačkat a bude to obrovský třeba písmo. A když na ní píšu lehce, tak je to malinký písmo. Tak dobrý. Jdeme dál. Tak. Dobré. A ještě blížíme k tomu hlavnímu. Takovýhle náramek. A dostala jsem Labubu. Já jsem si ho už rozbalovala a takhle vypadá můj Labubu. Takhle a jmenuje se Bába, jestli se nemýlím. Jo, to tam je Bába. Je tady Hehe, Sisi, Dada, Zizi, Baba, Q a Secret. A já mám Baba. Víte? Tak. A takhle vypadá. Labubu a mám tady k němu takovou kartičku. Víte, co tady napsané? Baba. Je to Baba. A to je všechno z toho dárku, z toho ruky. Tak, to se barveme a pak to dáme sem. Nebo to dáme sem. Hodím tady hubu brácha, bylo to jasný, že jo, chci asi posral, nevím, ale je mi to tak trochu jedno. No tak to dáme, vytřeme místo tak, zavřeme dveřičky, no.
teď tam bude řvát, že jo. No jako vždy. Tak jdeme na druhý dárek. A to bude od mý kamarádky. A tady je napsané, že to je pro mě. Ale jo, teď to vidíte pro Sašu. A tady jsou bubušky. Tak to bylo vždycky budeš rád, tak to je dobrý dár. To je super. Pak mám takovou, teď nevím, jak se jmenuje, to je jedno. Prostě takový plišáčka. Pak mám spíčový double, ten je dobrý. No prostě si ho chci dneska zahrát. A mám tady Lego, prostě růže Lego, to jsem si taky přála. Takže já jsem nezahrává ty dárky. A jdeme na ten poslední od toho kámoše. Ten jako nesmí mít kamery, takže je to dobrý. Mám tady od něj takovýhle sušenky milka a obrovský penál s, teď vám ukážu s čím. Tady dáme, tak to se nevšimněte, prostě tady mám velký fixy, pak mám tady 3 černý, různý, tlustý. Pak tady mám takhle, tak no prostě přišel babi. Takže tady jsou takové pastelky, pak je tady ještě druhý typ pastelek a takovýhle dvoustranný fixy. Já si pak všechny vyzkouším a řeknu vám. Tak zatím od kamarádek a od toho cápka, to je všechno. Teď vám ukážu, co jsem dostala celkově od rodiny a od bráchy, to jsem vám říkala oblečení, to bylo od bráchy. A to vám ještě ukážu, co jsem vám neukazovala, to jsem dostala takovýhle špitky, taky s tou, jak jsem dostala toho plešáka, kde je tady. Takže toto je ona, to úplně uhodla. Mě darovala babi špitky, takovýhle netělo, prostě, že si to dáš třeba takhle a třpitíš se, vám to moc není vidět, ale třpití si to. Tak, dobrý. Tak. A dostala jsem takovýhle vůně, taky s ní, který obrázek. Tak, už jsou to druhý vůně za dnešek. A voní strašně příjemně. Tak, teď tam dáme. Teď vám ukážu ty. Já jsem dostala 3 řetízky. Počkejte. Takovýhle s mašličkou. Takovouhle. Čekajte, to se mi tady trochu zamotalo. Tak, se mi tady vyskakuje prostě. Direktní takovouhle mašličku. Prostě to mi tak trochu skáče. Tak, vrátíme. Dávat, tak. Dobrý. Mám vypnutou baterku, super. Pak nebyl mobil. Takovýhle ještě s takovýma količkami, takovýma prostě věcičkami. Jdem sem a s takovou zlatou kapičkou. Tak ukážu s takovouhle. A já jsem ještě dostala 16, nebo ne, 32 kusů, nebo 36, nevím, 32 asi. A tady vidíte, jak to je v tom zrcadle zajímavý, že? A tady jsem já, jo, ukážu vám to. A tady mám teda ty náušnice. Mě baví na ten mobil. No, tak jsem.
A dostala jsem kameru, ale tu už vám ukazovat nebudu, protože mě to nešlo zavřít a ukážu vám to příště. A pro dnešek to je všechno. Tak se uvidíme s váma příště. Čau.